To jsme dlouho hledali název pro tu výstavu. Já jsem myslel rituály ve smyslu akcí nebo skutečností, které se opakují. Může to být i něco tak banálního, jako jsou narozeniny. Může to být právě rituály jako oslava nějakých jako politických událostí. Rituály jsou i různé projevy češtví, europanství. Ano, je to dobré, pokud máme identitu, ale takový ty fangličky, spartakiády, průvody, to jako, já jsem to třeba nesnášel. Rituál třeba mám za to, že takový to focení, protože všichni jsme se fotili v podstatě stejně. Ty momentky jsou o tom, že se usmívají do objektivu. Jo. Všichni jsou rozjásaný, všichni se usmívají, tak i tohleto chápu jako svým způsobem rituál. Nějaké rituály jako furt zůstávají, hodně jsou ve sportu. Já tu soutěživost, já to nemám rád, ale prej to uvolňuje napětí ve společnosti, no tak snad mě na tom něco pravdy. A ano, a združuje to lidi. Asi proto taky ty rituály jsou, že lidi združujou, ale každý rituál se dá zneužít, jestli sportovní nebo jakýkoliv.